11. ročník Veganfestu je za námi a jak ho jako organizátoři hodnotíme? Já bych řekl, že dobře. První víkend byl kolikrát narvaný až k prasknutí. Byly to přednášky paní doktorky Elišky Selinger, Hany Boyer, Tomáše Prchala nebo debata zdravotníků a sportovců. Všední dny probíhaly v centru města Brna v různých podnicích, kde byly různý workshopy, workshop drogerie, workshop jak začít s veganstvím a podobně. A druhý víkend byl v Café Prah. Tam jsme taky byli celkem spokojení, návštěvnost byla zhruba taková, jako jsme očekávali a v tomhle druhém víkendu byly, na rozdíl od toho prvního víkendu, spíše jako témata, které se zabírají etikou. A končí Vegan Fest. Pro vás možná skončil, ale pro nás ještě ne. My vlastně v tuto chvíli zpracováváme záznamy všech přednášek z Veganfestu, aby jsme je zveřejnili na našem YouTubeovém kanále a tím byli co nejvíc efektivní. Protože pokud na festivalu fyzicky vidí nějakou přednášku třeba 100 lidí nebo 200 lidí, tak na YouTube může vidět třeba 2000 lidí, což je podstatný rozdíl. Dále zpracováváme e-maily z Veganfestu, z našich dotazníků a v podstatě kdo nám zaškrtl, že se stravuje běžně, tedy maso, mléko, vajíčka, dostane nějaké informace o rostlinné stravě. To proto, aby ten festival byl co nejvíce efektivní. A pokud se vám festival líbí, nebo se vám líbí, co dělá kolektiv pro zvířata, tak budeme moc rádi za finanční podporu. Aktuálně ještě běží kampaň Nadarujme, na kterou najdete odkaz pod videem. A jinak se můžete stát našimi dárci, protože Veganfest není placen z žádných peněz Evropské unie nebo norských fondů. Všechno jsou to v drtivé většině případů dobrovolní dárci. Takže děkujeme a těšíme se na vás příští rok. Čau.